Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je kandidát na prezidenta, pan Josef Skála. Josefe, vítej a přeji ti hezký večer. Děkuji za pozvání, Vladimíre. Já přeju krásný večer tobě i tvým, tedy dnes našim skvělým posluchačům. V první řadě mě všichni asi vynadali, kdybych se nezeptal, jak jsi uspěl, protože jsem slyšel tvůj projev na demonstraci, k té se ještě vrátím potom, a jak jsi uspěl při podpisu, při sběru podpisů. Ty jsi tam používal velmi slušný, řekl bych, takový solidní systém, neměl jsi žádný placený tým, jako se to děje u jiných, tak jak jsi uspěl, jak to s tebou vypadá? Vladimíre, u cíle nejsem. Je pravda, že řada regionálních, řekl bych, terminálů našich stále ještě neodeslala to, co pozbírala, ale nebudu tvrdit, že jsem si jist, že bych do cíle dospěl včas, protože nám zbývá v podstatě týden. Máš pravdu v tom, že je velký rozdíl, jestli to někdo pojme komerčně a napumpuje to velké peníze, anebo jestli se to děje opravdu na dobrovolné bázi. Pokud je mě známo, tak téměř všichni, kdo to dělají na dobrovolné bázi, a to nejenom, řekl bych, na straně vlasteneckých kandidátů, ale i těch, kteří se těší velké přízni dnešní vlády a ambasád jistých a tak dále, tak s tím mají problémy. A ti, co s tím problémy nemají, tak jsem vyrozuměl, že to není jenom výsledek nebo důsledek velkých investic do toho vložených, ale údajně se to dá sbírat i, řekl bych, určitým nestandardním způsobem. Nebudu zacházet do detailů, nechce posluchač třeba do vtípí sám, já nemám v ruce žádné doličné předměty, abych to mohl vkládat. Nicméně to, co jsem o tom zaznamenal z několika informovaných zdrojů, tak působí docela jaksi věrohodným dojmem, nebudu to dál rozvádět. Jinak krátce chci říci, že já jsem velmi rád, že jsem tu kampaň absolvoval, ještě v ní pokračuji, zítra jsem ještě mimo Prahu a ve středu také na několika akcích. Setkal jsem se spoustou skvělých lidí, nálady ve společnosti jsou kritické, čím dál seš od Prahy, tím, řekl bych, ta míra kritičnosti, obav, strachu, vůle něco změnit je větší a já si myslím, že to je obrovská šance pro nás a já to jsem říkal ve vysílání u tebe, celou tu svoje angažmá vnímal jako investici do budoucnosti. My musíme jít dál, ať už to s prezidentskou volbou dopadne jakkoliv, musíme přelomit, rozlámat spoustu bariér, které zatím tříštily síly vlastenecké veřejnosti, vlastenecky naladěných občanů i politicky aktivních, řekl bych, subjektů a dostat se dál z tohoto hlediska. A já osobně budu pokračovat i hned po 8. listopadu touto cestou, můžeme si o tom potom popovídat. Jasně, můžeme. Josefe, ještě bych měl jednu otázku, co se týče té tvé kandidatury. Já si nejsem totiž jistý, četl jsem nějaké rozporuplné názory na to, jestli můžou poslanci, bylo to u poslední volby, kdy se to rozvířilo, tak já si nejsem jistý, takže nechci dělat žádné závěry, proto se ptám tebe, jestli můžou poslanci podepsat a senátoři, protože tam musí být 20 poslanců a myslím, že 10 senátorů nebo kolik. Tak, ano, buď 20 poslanců nebo 10 senátorů. Tak, nebo 10 senátorů. Jestli smí podepsat jenom jednomu kandidátovi nebo jestli smí podepsat kandidátům několika. Já to nevím, já se ptám právě. Jestli mě máš o tom informaci. Zajímalo také a moji přátelé z řad kvalifikovaných právníků mi obstarali oficiální výklad příslušných, řekl bych, právních norem, který zpracovalo ministerstvo vnitra a tam se říká, že může ten samý poslanec podepsat podobných, řekl bych, podpůrných kroků více. Je tam pouze poznámka, že asi by to, já ji rozumím tak, že
by to asi nebylo přijatelné, kdyby to bylo úplně mechanicky stejné. Jo? Znamená, že by určitých 20 poslanců v tom samém pořadí podpořili kandidáta A a pak by to samé udělali ve prospěch kandidáta B. Ale individuálně ty poslanci mohou, to znamená, když se seřadí do nějakého trošku jiného seskupení, mohou podle toho výkladu ministerstva vnitra jak si podepsat těch podpůrných kroků více. Ty jsi mi nahrál na smeč. Já neskrývám, že jsem oslovil minulosti, no, od jara už tak jako platonicky a teď možná poněkud energičtěji, příslušné představitele parlamentní opozice s námětem, zda nechtějí uvážit tuto možnost. Pochopitelně oni se budou svobodně rozhodovat. Nicméně všichni se snad shodneme v tom, že tak vážné situace, jako dnes zažíváme, bude jedině dobře, když v těch televizních a rozhlasových debatách před zraky 100 tisíců či milionů české veřejnosti bude příslušníků české veřejnosti, bude ten poměr sil nikoli 90-10, ale třeba 60-40. To znamená, že nás, vlasteneckých kandidátů, tam bude výrazně víc a veřejnost si užije tím, jak si ostřejší debatu a tak dále. Čekám na reakce, asi všichni tuší, koho jsem se tak na to ptal, čekám na reakce, projevili by se jako státníci. To si přiznejme, že kdyby dokázali tyto kroky udělat, tak projevili se jako státníci. A znovu říkám nahlas, že pochopitelně, pokud by to udělali, pro mě by to byl okamžitý závazek k velkému vstřícnému kroku, řekl bych, v opačném gardu, co všechno by my na levici bychom rádi, a já osobně, bychom rádi vykonali spolu s těmito, řekl bych, opozičními silami ve prospěch České republiky. Teď se v poslední době včera, myslím, že se, nebo převčírem, nejsem si jistý, konečně projevil Andrej Babiš, když ohlásil svou kandidaturu na prezidenta, tak u něj to je jasné, protože on tam má těch poslanců 78. Josefe, nezdá se ti, já to cítím asi tak, že Andrej Babiš teď hodil vidle do těch plánů pěti demolice na to, aby tam posadili silného kandidáta, který by měl šanci se dostat do druhého kola. No a Andrej Babiš, to je velmi silný hráč na poli. A je to taky kandidát v podstatě de jure opoziční strany. Není náhodou, dvě otázky. První, jak se na to díváš, na tu jeho kandidaturu a co to znamená? A druhá, jestli to není určitý handicap právě pro tebe a poslance z ANO, to je jedna z těch opozičních stran, aby mohli tě podpořit tím podpisem. A začnu od té druhé otázky. Nic by v tom nebránilo a dokonce si dokážu představit, že by sám Andrej Babiš mohl učinit státnické prohlášení zhruba v duchu toho, co jsem říkal před malou chvílí. Naopak by, si myslím, že v očích české veřejnosti by jeho, řekl bych, prestiž vzrostla, protože by oslovil ty části naší veřejnosti v levicové a vlastenecké, které to vidí ještě v něčem jaksi radikálněji než třeba on. Bylo by to velké státnické gesto. Pokud je o něj osobně, já jsem od jeho blízkých přátel slyšel po řadu týdnů i měsíců, že on kandidovat nebude a že přijde s nějakým překvapením. Ukázalo se, že to tak není, nevím, jestli mlžili schválně, nebo jestli je to překvapení i pro ně, to nedokážu, já se jich zeptám schválně, až je uvidím, to nedokážu posoudit. Andrej Babiš nesporně je silným kandidátem, osobně se domnívám, že mu ale hrozí past, ve které se ocitl Robert Fico kdysi na Slovensku, když šel do prezidentské volby proti kandidátům, kteří opticky vypadali nepoměrně slabší a nakonec prohrál s postavou kalibru Kisky, což tehdy byl člověk nesnad no name, ale určitě jak si vypadal jako nepoměrně slabší kandidát než Robert Fico. A nakonec se ta pro, jak bych, nevlastenecká část slovenské politické scény a její zázemí v podobě ambasád, médií a já nevím čeho všeho,
rozhodli, že budou, že spojí všechny síly proti Robertu Ficovi a Robert Fico se ocitl ve velmi hloupé situaci. Nechci to přivolávat, ale domnívám se, že to hrozí i Andreji Babišovi. A popravdě řečeno, Andrej Babiš je objektivně i oslaben tím, že v posledních, řekněme, posledním roce dvou před ukončením své role premiéra se účastnil věcí, které v očích, které jaksi mnohdy neodpovídaly očekávání levicové a vlastenecké veřejnosti nebo její velké části. Asi tušíš, co mám všechno na mysli. A tomu podle mého soudu též ne zcela pomůže v té prezidentské volbě. V posledních několika týdnech se změnil názor mainstreamu, teď konkrétně hovořím o Seznam zprávách, o serveru, který začal zveřejňovat už několik článků jdoucích docela ostře proti kandidátu, původnímu nejsilnějšímu kandidátu pěti demolice Petru Pavlovi, generálu Pavlovi. Objevili se tam, to samozřejmě jistě víš i naši posluchači, objevily se tam články o jeho učitelích, kteří ho učili na té škole, objevily se tam ofocené záznamy, že opravdu lhal, když tvrdil, že neštudoval na špiona v organizacích NATO, ve strukturách NATO, ve prospěch tehdejšího Sovětského svazu, to se objevilo. Nezdá se ti, Josefe, že ta pětidemolice, ta vládní koalice, jaksi změnila rétoriku, změnila kandidaturu a o to více teď prosazuje Čaputovou číslo 2, mám na mysli paní bývalou rektorku Masarykovy univerzity v Brně Nerudovou Danuši. Já jsem něco takového očekával. Mně se vždycky zdálo, že životní dráha Petra Pavla je natolik kontroverzní, nejenom politicky, ale i morálně, že by byli blázni, kdyby trvali zrovna na něm. A zdá se mi, že se zachovali tak trošku nefér i vůči němu, kdy ho nechali v očekávání, že on je ta jednička jejich. Nechali ho, aby dělal jakýsi rychlorazíče v popředí, aby ho pravou chvíli, z jejich hlediska pravou chvíli, nechali ustoupit stranou, v podstatě znehodnotit do jisté míry. Odstřelit. Jeho, sestřelit ho. Ano. A vytáhnout ženu, která možná starnoucím mužům přijde, já nevím, možná i pohledná, a která politicky vzato nemá žádný životopis, kolem nějž by bylo možné cokoliv seriózního povědět, ale to v jednom i v druhém směru. To znamená, ona sice nemá za sebou kurzy vojenských zpravodajců a školení marxismu, leninismu a tak dále, už věkových důvodů, ale zároveň taky nepodala nikde sebemenší výkon, který by kvalifikoval pro tak náročnou práci v dnešní době, kdy tváří v tvář tolika hrozbám, rizikům, geopolitickým, ekonomickým, finančním, energetickým a tak dále, humanitárním, tak ta žena nepochybně nikdy nevykonávala nic, co by kvalifikovalo pro takovou práci. Čili ty jsi to nazval hezky, ano, říká se tomu čaputizace politiky. Je pravda, že paní Nerudová byla rektorkou, než to paní Čaputová byla ještě mnohem méně než rektorkou, řečeno velmi diplomaticky. Nicméně paní Nerudová také jako rektorka uzavírala prapodivné smlouvy s zahraničními univerzitami, kde vyráběli za pěkné peníze rychlokvašky. Asi někde jsem četl, že 5 návštěv snad na té univerzitě stačilo k dosažení nějakých akademických hodností a tak dále. Takže samozřejmě mainstream zřejmě udělá vše pro to, aby toto ponechal teď v ústraní, aby vylíčil jako ženu neposkvrněnou politicky, morálně a tak dále. Zda si to česká veřejnost nechá líbit, uvidí. Já právě vím a četl jsem, že za paní Čaputovou dvě, tedy Danuší Nerudovou, je i ono zázračně rychlé
získání politologického, řekl bych, vzdělání současného premiéra, protože ty zdroje z akademické půdy hovoří, že to bylo snad o něco déle než půl roku a získal politologické vzdělání. Tak jestli i tohle to nehraje trošičku, myslím, roli v tom prosazování paní Nerudové. Tak tam je to věkově obráceně. Premiér je starší než ona, čili on tam, on byl přední, že jo, rektorem Masarykovy univerzity od svých 40 let. Hmm. A každý akademik, třeba když mu slíbí, že ho nebudeš uvádět jménem potom, tak ti řekne, že jestli se stane někdo ve 40 letech rektorem velké univerzity, pak to není, protože by byl takový skvělý vědec a mě nejsou známy žádné velké vědecké výkony profesora Fialy, ale je to proto, že tam je nějaká velké politické pozadí. No a u premiéra Fialy to pozadí žel sahá až k sudetoněmeckému Landsmannschaftu, Berndu Posseltovi a silám takto nearomatickým. To znamená, jestli si ho piplali od počátku, o něčem svědčí. Zřejmě má tím hodně svázané ruce také, je to znát v jeho politickém jednání. No a paní Nerudová ho následovala dobře. Předtím tam byl taky velmi pozoruhodný Čloberda v čele té univerzity. Tam je nějaká zvláštní tradice, že si to hlídají z té zahraniční kruhy velmi pedanticky a kultivují tam jaksi lidi, kteří se jim pak velmi hodí i v politice. No, je to velmi smutné svědectví o stavu našich vysokých škol. Je a je to také velmi smutné svědectví o úrovni a směřování našich politiků, nemyslíš? Určitě, určitě. Víš, tyhle lidé se krom toho, že teda od raného mládí si je někdo piplá, aby je dovedl tam. Já tomu říkám pěstuje, Josef. A pěstuje dobře, zalévá si je všelijak a tak prostě přihnojuje, tak všimni si, že ti lidé mají jeden společný rys. Oni v životě neřídili ani tramvaj. Mm. Oni se vznášeli do těch výšin výlučně sepisováním jakýchsi traktátů, otázka, jestli to dělali sami, to nevím, které v praktickém životě nemají vůbec žádný benchmark, jak se říká dneska, žádný kriteriální základ, aby si mohl posoudit, zda něco už v praxi byli schopni zvládnout, zda byli dobrými manažery a tak dále. Já vím, že řízení univerzity je také jaksi managementem svého druhu, ale je to velmi specifický management a popravdě řečeno ta Masaryková univerzita nevyniká nějakými skvělými výsledky, kromě toho, že si umí pomoct, zejména teda v těchto neexaktních vědách, dá-li se to vědou nazvat, kromě toho, že si umí pomoct tím, že třeba z Rakouska na bázi prapodivné smlouvy si nechá posílat stovky nějakých adeptů, kteří si chtějí velmi rychle opatřit akademický titul vysoký. Čili to je bohužel, a to je netypické pro dnešní vládu, že jo, tam nenajdeš téměř jediného odborníka, který by mohl říci, že už v praxi něco někde vytvořil. No a tahle ta dynastie, řekl bych, rektorů Masarykovy univerzity je, řekl bych, krystalickým příkladem. Druhá otázka, pořád jsme u stejného tématu. Myslíš si, Josefe, že český volič, ty jsi říkal, že starším pánům, já se počítám mezi staršího pána, no už jako starého pána, tak že by se paní Nerudová mohla líbit, mně se teda nelíbí, stejně tak, jako se mi nelíbila paní Čaputová, oni obě dvě ty dámy mají totiž z mého soukromého osobního pohledu cosi krutého okolo úst. Jo? Není tam taková ta vlídnost. Myslíš si, že se český volič nechá stejným způsobem oblbnout tou larvičkou, jako se nechal oblbnout slovenský volič? To je pro mě velký otazník. Velkou roli v tom nepochybně se hrají média, ta, která oblbují den co den a od rána do večera většinovou veřejnost. Já se ze zdvořilosti vyhnu
úsudkům kolem estetických parametrů těch žen. Dovedu si představit, že někteří stárnoucí pánové, jak si se na to dívají, že to je mladší žena a tak se usmívá, tak máš pravdu, to tady Rubikon překročím, že z těch žen nevyzařuje ženská něha. Ano. To, co ženu, jak si odlišuje od nás chlapů, jo, že ta ženskost prostě, no, to, co nás na ženských přitahuje. Takže já osobně nezažívám také žádné hormonální povstání, když se na ně dívám. Hezky řečeno. Další věc. Četl jsem takový pojednání politologické. Ty jsi velmi, velmi fundovaný člověk, odborník, historik, vzdělaný. O tom, že tvrdili, že Andrej Babiš je dobrým kandidátem pro první kolo, ale že má velký handicap, skoro nemožnost být zvolen v kole druhém, pokud by se do toho druhého kola dostal, do toho přímého souboje. Jak to vidíš ty? Já jsem to v podstatě naznačil v jedné z předchozích odpovědí. Pravděpodobnost, že Andrej Babiš se dostane do druhého kola, je podle mého soudu velmi vysoká. Ale zároveň se mu pak může stát to, co Robertu Ficovi, že prostě ta pražská kavárna a její prodloužené pracky napříč médií a jinými vlivovými strukturami to zařídí tak, aby se spojili hlasy všech, kdo si nepřejí prostě Andrej Babiš. Konec konců ten fakt, že Andrej Babiš byl napadán tou pražskou kavárnou velmi systematicky, byla i plná náměstí Václavské a další v minulosti, když byl premiérem proti němu. On pak učinil některé kroky, které byly v podstatě vstřícné ke krédu těchto sil. Mám na mysli Vrbětice a spoustu dalších věcí. Ale podle mého soudu mu to pomohlo minimálně ve vztahu k těmto kruhům. A myslím si, že ten fakt, že on normálně dosahuje kolem 30% ve volbách, takže tady sehraje tu podobnou roli a všichni Hilšerové, Fischerové a já nevím, kdo všechno tam ještě je, tak budou v podstatě podporovat jeho oponenta, tedy velmi pravděpodobně paní Nerudovou. A tady se vracím k tomu, na co jsi se ptal před chvílí. Bude-li to tak, že před tím prvním kolem se v těch velkých televizních půdkách budou utkávat kromě nominantů zahraničního kapitálu a cizí moci Andrej Babiš plus asi Jarda Bašta plus, já nevím, Alenka Vitásková a obávám se, že to může být všechno, pokud se tam nedostanu já, tak nevím, jestli se tam dostane Jiří Paroubek, to nevím a nemyslím si, že by to tam sehrálo až tak vážnou roli. Nemyslím si, tak že potom to zvládne. Pardon, takže ta přesilovka potom té druhé strany bude markantní, Andrej Babiš bude muset sám odrážet útoky na svou osobu a nebude mít téměř nikoho, kdo by mohl pomoci, aby to nevypadalo nedůstojně. Já třeba mám tu výhodu, teda když promluvím o sobě. O mě je notoricky známo, že jsem byl proto, aby komunistická strana podpořila vznik Babišovy vlády, ale byl jsem zároveň stoupencem naprosto odlišného přístupu k té vládě. Já jsem vždycky říkal, že máme ji podporovat pouze a výlučně v tom, v čem její postup odpovídá očekávání levicové vlastenecké veřejnosti. A v čemkoliv jiném má být nejtvrdší kritik a samozřejmě subjekt, který bude navrhovat alternativy. To se žel nestalo. Čili mám-li tuhle pověst, tak ode mě asi bude znít věrohodně, když budu rozlišovat mezi tím, co je špatně dnes a tím, co nebylo třeba úplně dobře za Andreje Babiše. A by to vyznívalo, jako si myslím, velmi věrohodně. Nicméně pokud tam nebudu, no tak ty síly, které jsem jmenoval, podle mého soudu budou ve velmi menšinové roli oproti druhé straně. Já si myslím, že teď by nebylo od věci, aby si řekl stránky, kde můžou lidi sehnat informace o tom, aby mohli ještě narychlo doplnit ty podpisy, aby si těch 50 000 získal,
protože už jsme o tom hovořili posledně, ale uplynula nějaká doba, tak ano. Jestli bys to mohl tak teďka zopakovat. Určitě. Jsou webová stránka moje, si pohrává s, řekl bych, se slovním základem mého příjmení a jmenuje se www.jakoskala.cz, přičemž ta skála je samozřejmě bez čárky, jak to na internetu bývá. Tam je o mě informace, čím jsem prošel v životě, jsou tam titulní Rajivem Gandhim s Fidelem Castrem, s generálním tajemníkem OSN Javierem Perezem de Cuellar, s kostarickým prezidentem a tak dále, nebudu značovat. Ale je tam spousta mých článků a je tam také nějakých 15 osobních, řekl bych, stanovisek lidí, kterých si drtivá většina zejména alternativní veřejnosti váží, kteří říkají, proč by chtěli, abych já byl prezidentem České republiky. Počínají Lenkou Procházkovou přes pana profesora Kalvacha, donedávna šéfa České neurologie a viceprezidenta Evropské asociace neurologických společností, básníka Karla Sýse, herce Ivana Vyskočila, Petra Hampla, profesora Ivo Budila a Radima Valenčíka a mohu jmenovat další a další. Čili to všechno je tam k dispozici, je tam i podpisový arch, který si lze vytisknout, je tam uvedená adresa, kam ho lze zaslat. Pokud to osloví posluchače, budu samozřejmě velmi rád. Jdeme teďka na jiné téma. Josefe, ty jsi se zúčastnil 28. října té demonstrace na Václavském náměstí, která byla odhadována sám pořád tedy kolem 100 000 lidí. Já to nevím přesně, já vycházím z toho, co jsem si dočetl. Přitom mainstream psal, že se tam zúčastnilo několik desítek tisíc. Ale mě by spíš zajímala jiná věc. Jak jsem z toho sledování v té televizi, na tom internetu tedy, toho přenosu zjistil, tak vy všichni kandidáti na prezidenta, kteří jste se tam sešli, vím o tom, že tam byl ty, byl tam generál Blaško a jako telemostem tam byl pan Turánek, tak jste dostali, a mě to zarazilo, od pořadatele jako mustr tři otázky, na které jste museli postupně odpovídat. Já, abych se ti přiznal, tak mě osobně, kdybych byl v tom prostředí, nebo kdybych byl na tom místě, tak by mě se mě to dotklo. Protože já jsem vyznavač naprosté svobody a omezovat řečníka, jehož úrovně zdaleka nedosahují, nějakými tematickými mantinely mi připadá nedůstojné. Jak jsi si s tím vyrovnal? Tak to nech posoudí. Já myslím, jak jsi se s tím posoudil? Tak, Josefe, jak jsi se s tím porovnal verbálně, to jsme slyšeli, ale jak ty osobně, vnitřně jsi se na to díval? Když ti někdo dává příkazy v podstatě, co smíš a co nesmíš, o čem nesmíš mluvit. Když třeba Jiří Paroubek dostal ty otázky také, on se jimi neřídil a mluvil déle než mi a tak dále, dobře, je to bývalý premiér. Já jsem váhal, zda mám nebo nemám. A pak jsem si řekl, dobře, tak konec konců, proč ne, ty otázky mířil k velmi podstatným aspektům dneška. Já pro jistotu zhruba zopakuji. První se týkala toho, jak se postavit prostě k nebezpečí, že budeme zataženi do války. Druhá se týkala toho, jak se vyrovnat s energetickou pastí a třetí se týkala toho, zda kdyby byl člověk zvolen za prezidenta, zda by odvolal nynější vládu. To nejsou úplně špatné otázky. Máš pravdu, že to je poněkud nezvyklé, dobře, tak jsem to prostě přijal. Byl jsem vstřícný k pořadatelům a jinak tam profesor Turánek, ale on měl předtím malou mozkovou příhodu, takže se dostavit nemohl. A Jiří Paroubek tam byl jako navíc. Já jsem volal Jardovi Baštovi s tím, že byla i dohoda s organizátory, zda nechce on se tež nějak vyjádřit. A jak jsem pochopil, že až mi to říkal, že je krátce po operaci, tuším, žlučníku, možná se necítil úplně komfortně. A říkal mi, že by zavolal zpátky, že se uvidí a pak nevolal, tak jsem na něj nenaléhal. Takže asi takhle. Tam byla smíš smůla, víš, v jiné věci, že, když už to zmínil,
Já od začátku, od února říkám, že my vlastenečtí kandidáti bychom měli táhnout za jeden provaz. Takže jsem vyzval, a tam jsme je vyzvali i z tribuny, opakovaně i ten Láďa Vrábel, i Kateřina Konečná a já, abychom sbírali podpisy pod ty archy pro všechny tři. Každý z těch týmů, to znamená i tým profesora Turánka a tým Hynka Blaška, abychom sbírali pro ty ostatní. Pak se ukázalo, že moji lidé, když to tak řeknu, snad to nevyzní loupě, sbírali poctivě pro všechny, když to v opačném gardu se to nedělo buď vůbec, anebo velmi sporadicky. To je obrovská slabina našeho postupu a já myslím, že snad se někdy tak si odnaučíme takto úzkoprsému přístupu. Další věc, která mě tam zarazila, Josefe, já jsem naprosto souhlasil s tím, aby tam vystoupili kandidáti na prezidenta. Co se týče Jardy Bašty, tak to máš asi pravdu, on se asi necítil dobře. Už je v pořádku, pokud jsem dostal informaci. Ještě jsem s tím nemluvil, musím mu zítra zavolat. Ale další věc mi tam chyběla, mi tam odborná, ty odborníci, ta odborný pohled na řešení těch krizí, protože těch krizí je tady víc. A místo toho tam, a teď se na mě nezlob ani ty, ani pořadatelé, protože já jsem velice si cenil, že tam přišlo hodně lidí, místo toho tam byly deklamovánky, jakési deklamovánky, které byly neskutečně dlouhé, nezáživné a řekl bych zbytečné. A potom tam byli lidé, kteří nemají šanci to dění ve státě ovlivňovat. Blogeři, aktivisté a tak dále. Nechyběli ti tam také ti odborníci, protože ti kandidáti na prezidenta, aspoň u tebe vím, že jsi odborník přes politiku, děláš to leta, ale byl jsi tam jediný kovaný politik, jediný kovaný odborník. Když já počítám pana Turánka, který z politice je zrovna tak neskušený jako třeba pan Hynek Blaško. No, je to tak, pan profesor Turánek je nespochybnitelným vědcem ve svém oboru. Ano, to já nespochybnuji. A jeho morální kredit po mém soudu je také neposkvrněný. Je to sympatický člověk. Hynek Blaško je člověk též, prostě je to voják, který zřejmě svoji práci vykonával dobře a dneska nějak za SPD se snad snaží prostě bránit zájmy České republiky. On už není v SPD, on právě vystoupil. Okamžitě, jak se dozvěděl, že SPD nominovalo právě Jaroslava Baštu, den na to oznámil odchod z SPD, protože on, aniž ho nikdo nezvolil za kandidáta na prezidenta, a ptal se na to na sjezdu 360 delegátů z celé republiky, tak se na to ptal Tomio Okamura, když tam padlo jméno Jaroslava Bašty, měl se o tom hlasovat, zdali tam mají ještě dalšího kandidáta, ti delegáti, tak to jméno nezaznělo. A on asi doufal, že ho podpoří, nepodpořili, tak okamžitě druhý den oznámil rezignaci. Tak to lidsky třeba se dá i pochopit. Ne, já to nechci komentovat nějak. No, to jsou fakta, já to nekomentuju, to jsou fakta. Ne, jasný. Já se vrátím k jádru tvé otázky. Tak je notoricky známo a mě to neuvěřitelně mrzí, že původní docela harmonické pozadí těch demonstrací se žel dostalo do trošku jiného stádia, když to řeknu hodně diplomaticky. A je to i o vztahu mezi těma dvěma kluky, kteří zosobňovali ten obrovský průlom, to, co se stalo 3. září, kde ty dva kluci, prostě Jirka Havel a Láďa Vrábel, byli v popředí, no tak to byl prostě obrovský průlom, který nikdo nečekal. Kdyby se zeptali 100 lidí 2. září, zda se stane něco byť dílčí měrou takového, tak by dávali ti lidé asi mokrý hadr na čelo, kterému, jestli se nezbláznil. A ono se to stalo. Žel tam jsou zbytečné, nechci to komentovat. Je to škoda. A žel, tyto spory zasáhly i do řad těch odborníků, takže lidé takových profesionálních kvalit, jako je Vladimír Štěpán, jako Ivan Noveský, jako je Zdeněk Jandejsek, tak se ocitli prostě v tom střetu jako mezi mlýnskými kameny, no tak tentokrát tam nebyli.
Byl tam Radek Novotný, ten vystoupil velmi dobře k té otázce jaksi vody a cizího kapitálu, který z nás saje gigantické peníze zcela neprávem, to bylo velmi dobré. Máš pravdu, že tam mluvilo, ale to byl bohužel i problém těch předchozích demonstrací. Tam mluví i lidé někdy, kteří zastupují sebe sama a jakousi malinkou bublinu kolem sebe. Já se nechci dotknout nikoho z nich osobně, ale je pravda, že široké veřejnosti to možná nevysílá Bůh ví, jakou zprávu významnou. Naštěstí se podařilo tentokrát do jisté míry vykompenzovat absenci těch velkých odborníků některých tím, že tam tady byl Radek Novotný, že tam byl Ivan Vyskočil, který vystoupil naprosto špičkově. To bylo vystoupení. Jsem mu říkal, Ivane, ty nejsi politik, ale ty trufneš prostě. Je skvělé, ano, je skvělé. Vynikající vystoupení. No, pozoruhodný vzkaz tam poslala paní Jana Lorencová, to si možná zaznamenal také. Mm. Ona se vrátila ze špitálu den nebo dva před demonstrací. Musela se omluvit, že ještě není. Ona žije někde v Ostravě, jestli se nepletu, že se necítí, aby cestovala prostě takovou dálku a ještě vystoupila. Ale poslala krátký dopis, kterým sdělila, že prostě vrací své vyznamenání, protože se nemůže smířit s tím, že je vyznamenán řádem Bílého lva ukrajinský prezident Zelenský a zdůvodnila tam svoje motivy toho, nebo příčiny, proč prostě to je pro ní nepřijatelné. A takže nelze říci, že by snad jako to bylo celkově nějak slabší, to ne. Ale máš pravdu, že by bylo dobře, kdyby tam ti odborníci byli. Tam je ještě jeden problém, který si i tíhle moji přátelé ne zcela uvědomují, možná někdy doufám, že nenaštvu. My se musíme neustále posouvat dopředu. My nemůžeme opakovat po třetí a po čtvrté v zásadě to, co už tam řečeno bylo. Takže i ta odborná stránka, ty klíčové problémy potravinářství, naše teda absolutní nesoběstačnost a velmi snížená potravinová bezpečnost, energetická, cenový terorismus a hrozba deficitu, plynu, elektřiny a tak dále. To též se musí posouvat dopředu a já se tím dostanu možná k závěru, který z toho vidím. Já jsem tam řekl, byť ještě v ne zcela konkrétní podobě, my nemůžeme zůstat u demonstrací. Lidé nebudou do nekonečna chodit na Václavské náměstí. I kdyby tam byli ti odborníci a řekli tam nové věci, tak si myslím, že to má svoje hranice, které když se překročí, tak by to mohlo skončit blamáží. My musíme se posunout dopředu a já jsem přesvědčen, že se dopředu posuneme tehdy, když vytvoříme jakousi stabilnější strukturu, říkejme tomu struktura, volné seskupení, sjednocení, propojení širokého okruhu vlasteneckých sil, jak kolektivu, tak jednotlivců, osobností, které se chopí toho velmi perspektivního hesla či programu, plánu, tedy Česká republika na prvním místě, velmi srozumitelného, a začnou ho, řekl bych, futrovat programově, různými konkrétními kroky, řekl bych, údery či politice vlády, s podpisem významných prostě osobností a tak dále. A tady bude velmi záležet na tom, co také bohužel zatím není dostatečné úrovni. A zase to říkám bez nějakého útoku na kohokoliv. Zatím není zdaleka dostatečná součinnost parlamentní a mimo parlamentní opozice vlastenecké. A to si myslím, že je třeba napravit velmi rychle. Takže já osobně se chci angažovat v tomto směru. Mám příslib řady osobností, kterých se lidé váží, až třeba po Ivana Vyskočila, Honzu Skalického a další, kteří souhlasí s tím, že půjdeme do této party, která se pokusí posouvat věci kupředu takto na stabilnější bázi. Nebudu skrývat, že jsem oslovil i levicové vlastenecké některé osobnosti v sociální demokracii. I tam takové jsou, nepochybně. Jsou tedy zcela odlišné od Šmardy, Petříčka a tak dále. A pokud je mi známo, tak dokonce se s nimi zřejmě utkají o žezlo sociální demokracii. A chci zdůraznit, že to seskupení nebo spojení nemůže si nárokovat, a já bych byl vždycky proti, že snad někdo, aby mohl s námi spolupracovat, musí vystoupit ze strany hnutí a podobně, když momentálně působí. Právě naopak, ať zůstane tam, kde, ať spolupracuje na široké bázi, že to nezavazuje celé ty strany a hnutí a tak dále k nějaké prostě politice, ne. To je volné seskupení lidí, kteří chtějí táhnout za jeden provaz,
za klíčové priority. A já si myslím, že to bude vyvolávat i tříbení uvnitř jednotlivých politických subjektů, se skupení intelektuálů a podobně. Na tu práci se velice těším. Další takový problém, který bych rád o tebe slyšel. Prezident Miloš Zeman, když si, já myslím, že to bylo v Děčíně, prohlásil, že když zesílí tlak na vládu z pozice veřejnosti, takže by nebylo vyloučeno, že ta vláda jako padne, že bude odvolána. A lidé si z toho vybrali, že prezident může odvolat premiéra a tím pádem vládu. A dokonce jsem dostal takovou mail nějaký, že už to udělal v případě Petra Nečase. Já ale vím, že Petr Nečas dal demisi a to on ji přijal. Jo, takže jak ty je vidíš jako člověk v politice zkušený, může bez podání demise premiéra prezident odvolat vládu? Já jsem s velkým zájmem se seznámil s reakcí Miloše Zemana na otázky Jirky Havla v tom Děčíně, který mu předal dopis žádajícího o jménem, řekl bych, celé té opoziční mimoparlamentní vlny, aby odvolal vládu, a vystoupil tam na kamery, v podstatě na kamery, lidé to natočili na amatérsky a je to k dispozici, s dotazem, s žádostí vůči prezidentu Zemanovi, aby uvážil tuhle možnost. On mu odpověděl způsobem, který asi znáš, že řekl, že není diktátor, kdyby byl diktátor, že to udělá, že to teď udělat jaksi nehodlá nebo nemůže, ale zároveň řekl, že kdyby byl občanem, tak já to teď velmi volně parafrázuji, takže by se asi zapojil do odporu proti této vládě a v podstatě vybídl nás všechny, abychom vystupňovali toto úsilí a vytvořili, bych tak řekl, atmosféru, kdy to bude průchodné. Já jsem tu otázku dostal, jak si před chvílí připomněl, jako jeden z mluvčích nebo z těch, kdo vystupovali na Václavském náměstí. Já jsem na ně odpověděl oklikou, nicméně podle mého soudu k jádru věci. Já jsem připomněl známý citát Mahatma Gandhiho o moci bezmocní. Já si pamatuju, ano. Bezmocní, to jsme my, tady, tak tady stojíte na tom náměstí a zdaleka nejenom my. A když by byl vlastenecký prezident, který by se o tu moc bezmocných chtěl opřít, tak bude, tak se, jsem s nadsázkou řekl, tak se tady budeme scházet třeba každý den. A tak vygradujeme tlak prostě občanské veřejnosti, že ta vláda hodí ručník do ringu sama. To byla možná určitá nadsázka, ale já si budu představit, že taková situace nastane, až budou lidé mít mnohem větší existenční problémy, a to se zřejmě stane poměrně brzy. A je otázka, jestli se ovšem potom podaří dosadit na hrad opravdu nominanta cizího kapitálu a cizí moci, který určitě nebude vstřícný k takovému veřejnému tlaku. A je to závod s časem, až ten prezident nastoupí někdy, že volby jsou v polovině ledna, no uvidíme, jestli do té doby ten občanský bych odpor se vygraduje natolik. Když ne, tak možná na hradě může sedět někdo, kdo bude tohle naopak sabotovat, bojkotovat a tvářit se, že se nic neděje. Myslím si, že šance, že by to udělal ještě Miloš Zeman, se rychle krátí. A tím víc záleží na tom, kdo bude teda na hradě sedět. Asi tak. Jdeme na další téma. Dneska je 31. října a dneska zasedalo 8 členů české vlády s ukrajinskou vládou na společném zasedání a údajně, aspoň tak to spíše mainstream, tak údajně tam jeli vyjednávat poválečnou rekonstrukci Ukrajiny. Josefe, ty jsi historik. Já jsem tady už v mém pořadu od 5 hodin předtím prohlásil, že já nepamatuju se ani za svůj dlouhý život, že by některá vláda jela, i když jenom třeba polovina, tak jela jednat s parlamentem nebo s vládou jiného státu jako celek.
Stalo se to vůbec v historii někde? Já si to nepamatuju. Vězní zasedání vlády třeba ve Štiříně nebo někde, to je běžná věc. Ale jednání české vlády nebo poloviny české vlády s vládou jiného státu, to jsem ve svém životě nezažil, anebo si to nepamatuju. Tak výjimkou, Vladimíre, byla společná jednání české a slovenské vlády. To je něco jiného. To je něco jiného. To byl rozpad. Tak. A i potom se občas... No, jistě, protože se dělili, zlato se dělilo a dělili se věci, ano. Vzdálenou analogií, připustme, byly schůzky, zdůrazňuji vzdálenou, schůzky v Černé Pričope a v Bratislavě v létě roku 68, kdy se nescházely vlády československá a sovětská, ale řekl bych politické vedení, to znamená vedení komunistických stran obou zemí. Ale to je zase velmi vzdálená analogie, která s tím jsou... Je vzdálená, nebudu to dál rozvádět. Ano, je. No, ty máš pravdu v tom, že tím se dává něco strašně najevo. Tak zaprvé se tím dává najevo, že kdyby to bylo opravdu tak, jak to líčí český mainstream, tak by asi sotva si někdo troufl vyslat půlku vlády do Kyjeva. Jo? To znamená, kdyby opravdu ta válka byla taková, jak nám ji líčí, tak nepředpokládám, že by polovina vlády si troufla vycestovat do hlavního města. Kdyby tam šlo o život. Tak, kdyby tam šlo opravdu o život. Nevím, zda si to nějak dohadovali s Moskvou. To jako, pokud ano, tak by to samo o sobě bylo velmi zajímavé. Buď oni, nebo teda ukrajinské vedení. Tak by to o té válce vypovídalo ještě něco zajímavějšího. Ale to je spekulace. A myslím si, že to tak asi ani není. A spíš, víš, si kladu otázku jinou, tak my chceme, my dva asi ne, ale vláda tedy se chce nějak angažovat v poválečné rekonstrukci Ukrajiny. Zřejmě žije v domnění, že ta válka skončí tak, že ti samí lidé, kteří teď vládnou na Ukrajině, tam budou vládnout i po té válce, což si nemyslí ani spousta významných amerických činitelů, vědy, zpravodajských služeb, armády a tak dále. A za druhé, ta zaťatost určitá, prostě, která z Prahy se neustále demonstruje, je pro naši zemi do budoucna mimořádně riskantní. A ona je i momentálně riskantní. Já tady musím zopakovat to, co jsem bezkratce řekl i na tom Václavském náměstí a co jsem napsal třeba do článku, který vyjde tento pátek v 2,5 milionu výtiscích v novinách zvaných Deník s velkým D. A to je to vydání, které se nějak roznáší do domácností. Když my jsme byli účastní, nebo byli za samostatného Československa, alebo v poválečné dokonce době, probíhaly různé války. Ale v žádné z nich jsme my z Prahy nenechali pokřikovat nikoho, že jako jsme ve válce s jadernou mocností. Vezmi si válku v Indočíně. 4 miliony mrtvých, 60 zabitých kluků v cinkových rakvích domů. Nikdo nikdy tehdy z Prahy neřekl, že jsme ve válce s jadernou mocností. Natož, aby věšel někde na budově ministerstva vnitra nějaké velké kusy hadru a na to by byl třeba jako v pytli pro neboštíky umístěn tehdejší americký prezident, jo. Na tož, aby... A tak dále, a tak dále. To je hazardérská politika, kterou si někdo někde chce zavděčit. Hazardérská i bezpečnostně. Ekonomicky je to šílenství, protože každý soudný člověk ví, že za plyn, který k nám proudí od konce 60. let, v tuto chvíli i v nejbližších letech adekvátní náhrada není. A dokonce, když bude ten plyn k nám přicházet odinut, a kdyby dokonce došlo teda na sny profesora Fialy a paní Černuchové a dalších, to znamená, že by v Moskvě proběhl nějaký Majdan a tam by se opět ocitl v Kremlu nějaký nový Jelcin a tak dále, tak já se vždycky ptám stoupenců těchto snů, kolik by pak ten plyn stál, kdyby nám ho dodávali americké korporace ze Sibiře. Že určitě by nestál 6 korun, stál by možná 50, 60, nebo já nevím kolik korun. Takže já nevím, kdo v tom hledá něco jako příznivého pro
Českou republiku a její 10 milionů nebo 11 milionů skoro obyvatel. To je všechno naprosté šílenství. A já mám ještě jednu analogii, která někoho naštve, ale já na ní trvám. Víš, Československo vzniklo tak, že jsme měli dřív vlastně armádu v podobě legií, než samotný stát. A ty legie, a zejména ty na východní frontě, sehrály velmi významnou roli v rukou Tomáše Garrigua Masaryka, Edvarda Beneše, Milana Rastislava Štefánika, když bojovali o to, aby mocnosti uznali právo našich dvou národů na samostatnou státní existenci. Ty legie chtěly jít přes Vladivostok do Evropy a nikoli vlastní vinou a nikoli vinou sovětské moci se ocitly ve ozbrojeném konfliktu se sovětskou mocí. Tam byla epizoda, nebudu zdržovat, jaká, prostě která k tomu dovedla. Byly to boje někdy docela kruté, měli svoje padlé, sovětská moc považovala tehdejší naše legie za významnou součást intervenčních sil proti sobě a drželi v jednu chvíli v podstatě tu magistrálu až do Vladivostoku a uplynulo pár let a my jsme měli v čele státu státníky a ne hlupáky, státníky formátu Tomáše Garrigua Masaryka a Edvarda Beneše a dalších. A oni nedovolili nikomu, aby zaplevelil, řekl bych, rozhodování československého státu tím, co se odehrálo před pár lety na té transsibirské magistrále a nejenom. A byla tu snaha o rozvoj vzájemně výhodných ekonomických a nakonec i bezpečnostních vztahů mezi Prahou a Moskvou. A to v té Moskvě sídlila i Kominterna a sídlila tam prostě vláda socialistického státu. Dnešní české vedení absolutně nemá, ale z 1% schopnost uvažovat takto státnicky, což se žel, jak si čest na naší zemi bude krutě nevyplatit. Ano, je to jasně, mohli bychom hovořit o dalších podrobnostech, ale tady mám další otázku, co na to říkáš. Bude to pravděpodobně poslední otázka té první hodiny. Státy Evropské unie se dohodly na poválečné obnově infrastruktury Ukrajiny a rozdělili si tu Ukrajinu. Tak například Poláci si vzali Halič, protože to je jejich prakticky, oni to pořád považují za své území i včetně Lvova. Další státy si vzali tam, kde mají zájem, ale český premiér přistoupil na to, že my bychom měli obnovovat Luhansk. Ale to je přece území, které podle referenda už není území Ukrajiny, ale Ruské federace. Tak jak si to pan Fiala a naše vláda představuje, že budeme strkat do opravy infrastruktury naše peníze, které nedostaneme zpátky, protože Ukrajina nemá z čeho, ale navíc není to vstřícný krok Ruské federaci, když pan Fiala řekne, my vám tam tu rozbitou infrastrukturu opravíme na vašem území? Myslíš, jako že by pan profesor Fiala, že by byl vlastně skrytým agentem nějaké východní mocnosti. No, protože když slibujou, že budou opravovat nebo tu rekonstruovat infrastrukturu Luhansku. Ano, tak jsou takové v posledních letech žertíky. Vzpomeň si v Venezuele, byl nějaký Guaido a ano, toho všude, že bude prezidentem a tak dále. Teď už na něj zapomněli všichni. Ale pokud se česká vláda hrne do podobných pastí a chce se historicky jako znemožnit, no tak nech tak činí pouze svým jménem a nečiní tak jménem České republiky. Právě. V tuhle chvíli se asi nedá tak zařídit. Víš to, Adolf Hitler, já nechci to, aby to vyznělo jako mechanické srovnání, tak to samozřejmě nemyslím. Adolf Hitler taky slíbil slovenskému štátu prezidentu Tisovi, tak mu slíbil, že mu dá kus Krymu a tak dále. No. Víme, jak to dopadlo. Znovu chci zdůraznit, ne, to není, že bych to chtěl přirovnávat nějak mechanicky. Já nevím, proč se Praha v poslední době
tak ráda zesměšňuje. Prostě. Já to neumím jinak hodnotit. To. Prostě ti, kdo nám vládnou, dělají hlupáky, šíří dojem, že my Češi jsme snad totální hlupáci. No, a my dobře víme, Vladimíre, že toto si rozhodně podobné nápady, jako má premiér Fiala a jeho parta, že podobné smýšlení prostě není většinovým smýšlením v této zemi. A rozhodně jim nebude za několik málo týdnů, až se ukáže, jak to s tím plynem a s tím vším vlastně bylo a je. Takže já si myslím, že to bude velmi těžko vysvětlovat dnešní vláda. Co budou pak dělat ti pánové a dámy? Můžu-li je tak nazývat? Hodili si vůbec takové pojmy? Tak skutečně pro mě to bude docela zajímavá podívaná. To bude zajímavá podívaná nejen pro tebe. Takže mám ještě čas na poslední otázku. Česká vláda si půjčila 10 miliard korun s 0,5miliardovým ročním úrokem a těch 10 miliard vypůjčených korun věnuje na Ukrajinu. Když o tom byla debata v televizi mezi Okamurou a Bartošem, tak ministr této vlády o tom evidentně vůbec nic nevěděl, něco tam blekotal a vypadal jak pitomec. Jak ty se díváš na to, že si půjčujeme na to, abychom někoho mohli obdarovat? A my to budeme platit. No tak těch 10 miliard to je pouze střípek z mnohem větší mozaiky. To ano. Víš velice dobře a ví to i Tomi Okamura. Já jsem rád, že se do toho obul. To udělal velmi dobře. Teď ty gigantické dary v podobě výzbroje české armády, za které potom ta česká armáda nemá ani adekvátní nějakou náhradu a spousty jiných dárečků tohoto typu dohromady jsou nepoměrně větší než těch 10 miliard. Tady jsou dvě možná vysvětlení. Buď máme v čele státu opravdu lidi tak málo kvalifikované, aby jim nedocházelo, že zahánějí Českou republiku do dluhové oprátky, jež následky budou naprosto skandální a tragické. Řecko budíš příkladem, ale tentokrát to bude ještě mnohem prostě horší. A nebo je to tak, jak někteří tvrdí, že to dělají záměrně a vědomně. Že prostě mají takový mandát od těch ambasád, kam docházejí několikrát týdně a tak dále. Pokud je to tak, tak je to ještě vážnější. Třeba na tom Václavském náměstí cítíš z publika, že si po mém soudu minimálně polovina účastníků těch demonstrací myslí, že platí za druhé. A jejich reakce, když mezi ně zajdeš potom a hovoří s těmi lidmi, tak oni jsou přesvědčeni, že v té vládě sedí spousta vysloveně záměrných škůdců. Takže a těžko se s tím jako dá polemizovat. A já popravdě řečeno ani nemám důvod tím ztrácet čas a energii. Takže ano, to jsou věci, které jsou v dějinách naší země naprosto nevídané. Se ještě nikdy nestalo. Nikdy. Jestli někdo bude říkat, že jsme dávali něco peníze do Sovětského svazu, jo, my jsme investovali do nových nalezišť plynu, ano, to byla i naše investice, ale výměnou za garantované dodávky v obrovských objemech toho plynu a za velmi, velmi nízké přijatelné konkurenceschopné ceny. To nedá srovnávat s ptákovinami tohohle druhu. Prostě. Tak, Josefe, máme 20. hodinu, je čas na 4-hodinovou přestávku. Jak už tady cinká telefon, nebo necinká, jenom svítí, protože je vypnutý zvuk, tak už se pilně SMS-kami ptáte, takže po přestávce budete moct pokládat otázky Josefu Skálovi i po telefonu. Na telefon je do studia Beta 731 720 756. Josefe, prosím tebe, zůstaň připojený a za 4 hodinky ve 8:45 se budu opět těšit na slyšenou, ano? Napodobně, děkuju. Máme po přestávce. A já volám pana Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře, já doufám, že vzájemně. Je to velmi dobré, ano. Takže ještě jednou vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě a všem skvělým posluchačům. Tak, vážení přátelé, protože tady máme hodně dotazů, tak já hned dojdu k těm SMS-kám. Tak mám tady první. Počkejte tady, teď se mi to neotevřelo.
Pane Kapale, a já bych mu nejdřív telefonát. A vážení přátelé, protože tady hodně SMSek, tak budu brát nejdřív vždycky jeden telefon a jednu SMSku, aby to bylo spravedlivé. Takže teď ten telefon. Dobrý večer, tady je Jana z Nejku. Já mám pro vás pozdrav a především zdravím pana Skálu. Moc bych si přála, aby se dostal jako prezidentský kandidát. Sama jsem pro něj vyzbírala 20 podpisů, jeden ARK nebo dva, teď už si to nepamatuji, a posílala jsem to paní Monice Kotkový. A chtěla bych vyzvat posluchače, já neovládám jako počítač dokonale, já jsem si prostě o ten tiskopis řekla paní Kotkový, zavolala jsem jí a ona mi ho poslala a já jsem jí, když jsem to naplnila, tak jsem jí to poslala zpět. Takže i takhle to lze udělat. Jo, to je všechno, co jsem chtěla říct. A ještě jednou přeju panu Skálovi hodně štěstí. Moc bych si přála, aby byl naším prezidentem. Děkuji vám. Neschranou. Chci upřímně poděkovat jak divačce, která právě tak krásnými slovy vystoupila, tak samozřejmě i Monice Kotkové, což je, už jsem to tady možná říkal, kolegyňka z Prahy, která vykonává docela prosté povolání, prodává květiny na náměstí P. Pavlova. A ona se to angažmá zabojovat o získání potřebného počtu podpisů ujala tak neuvěřitelně nadšeně a obětavě, že do této chvíle pozbírala sama téměř 2500 podpisů. A dělá to opravdu i tak, že když zjistí, že někde napříč republikou je někdo, kdo je třeba v důstojné věku už a není technicky vybaven na to, aby si sám vytiskl archa a tak dále, tak ona to tam zašle a vybaví toho spoluobčana našeho obálkou se svojí adresou zpětnou, nalepí tam známku mnohdy a tak dále. Takže klobouk dolů před oběma, děkuji moc. Tak máme tady tu SMSku. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Ten hloupý premiér nepochopil, že Západ ho zase podvedl s tou obnovou Ukrajiny. Západ moc dobře věděl, že přidělené oblasti zůstanou v držení Ruska, takže opět vypečené západní manéry, píše Karel od Uherského Hradiště. Tak Pepo, co na to říkáš? Karel od Uherského Hradiště zřejmě míří produktivním směrem. Já vůbec kladu, jakkoliv dneska to je nebezpečné asi, nahlas zdvořilé otázku, které zdroje lepší než ty, co jsme měli z východních končin, budou k dispozici ze západních končin, až se hrdině tedy odstřihneme od těch, jak říká pan premiér a další lidé kolem něj, od těch, které v podstatě dávali šanci na náš ekonomický rozvoj nebo našemu ekonomickému rozvoji po dlouhé desítky let doposud. A za druhé, na které trhy nás naši západní protektoři pustí jako suverény po té, co jsme si nechali vyrabovat průmyslovou základnu naši budovanou od poslední třetiny 19. století ještě za Rakouska a Uherska, kdy jsme byli srdcem monarchie průmyslovým, ano. Za první republiky, která se dál rozvíjela. Za poválečná desetiletí, kdy jsme udělali další velký skok v tomto směru a byli jsme suverénem světové průmyslové extraligy, prostě hráli jsme tam suverénní part a přidanou hodnotu vysokou jsme vraceli zpátky do vlastní země, ne na konta nějakých německých a jiných zahraničních svých překupníků. Takže ano, pan kolega má svatou pravdu. Další telefonát, tak už nevydržel, nebo jsem to špatně zmáčknul. Takže jenom tady upozornění, že jsem tady řekl chybu, protože to není Masarykova univerzita, ale Mendelova univerzita v Brze, v Brně. Mendelova. Já jsem se přeřekl potom, ano. Ano, díky za upozornění, omlouváme se. Tak teď jsem, takže vemu další SMS-ku, když telefonující nevydržel. Dobrý večer, pane Skálo a pane Kapale. Pane Skálo, byli bychom rádi, abyste byl prezidentem. Konečně by tady byl
Konečně by tady byl slušný a spravedlivý prezident. Panu Kapolovi přejeme, aby mu to dobře dopadlo. Koho by jsme potom poslouchali, když v televizi a rádiu jsou lháři, podvodníci a kolaboranti? Přejeme všem pevné nervy. Jana Frčková z Klatov. Tak, Pepo, to nebyla otázka. Paní Frčkové, ano, bohužel hrozí i další, řekl bych, omezení svobody projevu novými pseudozákony, které se rychle připravují ve sněmovně proti dezinformacím v uvozovkách a tak dále. Jsem zvědav, kde je hranice, kterou si česká veřejnost nechá líbit. Chci věřit, že souběh ekonomických problémů a přitahování šroubu tohoto typu nakonec narazí a kivadlo se začne pohybovat opačným směrem. Tak teď tady mám docela závažnou otázku na tebe, Josefe. Dobrý den, v poslední době mě dost nemile překvapilo, že na kanálu u pana Bureše je neustále pan Reichl, který opravdu není vlastencem. A jak vnímáte selhání vlastní strany a její předsedkyně vzhledem k vaší kandidatuře? Myslím, že z toho vychází i rezervovaný postoj SPD. Vedení to hraje na více stran, a teď mi to zmizelo, a nedá se mu věřit. Moc dobře ví, jak se paní Konečná chová v Evropském parlamentu. Zdraví V. Tak, Jindřich Reichl, já jsem s ním žádný rozhovor nikdy nedělal, což doufám posluchač potvrdí. Péťa Bureš, který si vede to vysílání, ty rozhovory s Jindřichem Reichlem dělal dobře. To je jeho právo, já nejsem majitel té televize, nebo já tam sám moderuji spoustu pořadů a jednou týdně tam mám vždycky také tu svoji simultánku, čili doufám, že to tak uspokojí posluchače. Pokud jde o to, jak se o postoj Komunistické strany Čech a Moravy k mé kandidatuře, ten je velmi, řekl bych, nevyrovnaný. Jsou spousty lidí, kteří do toho vkládají obrovskou energii. Monika Kotková je jedním z nich. Mirek Suchopár pozbíral kolem 1000 podpisů. Muž, který žije v Příbrami. Zdravíme Mirka Suchopára, našeho věrného posluchače. A skvělý Mirek, který, pokud vím, taky pomáhá prostě Svobodnému rádiu. Já jsem rád, že to a tak dále pomáhal v minulosti. To jsou skvělí lidé a pak jsou lidé, já to řeknu natvrdo, no tak když Vojtěch Filip jde do vysílání na jedné z televizí nezávislých a tam se ho zeptají, tak on řekne, že on bude volit Alenu Vitáskovou. A když se ho paní Bobošíková zeptá, jak to vidí teda se mnou, tak on řekne, že pokud bych si nepozbíral 50 tisíc podpisů, že to bude doklad o špatné volbě kandidáta. Já myslím, že tohle nevyžaduje komentáře. Vojtěch Filip prohrál 1:2 v tom hlasování a jestli není z toho překročit svůj stín ani z tohoto hlediska, je mi ho opravdu líto. Pokud je o stanoviska jaksi vedení strany, já bych neřekl, že v dnešní době je jejich hlavním problémem, že by snad byla nějaká chybná, to si nemyslím, že by v poslední době takové stanovisko našel. Ona jsou spíše mnohdy jaksi nedostatečně vstřícná vůči očekávání lidí, že se dozví něco nového, že se dozví víc o příčinách toho, co se děje, že se dozví konkrétní náměty možných řešení a tak dále. To od alternativní, od radikální levice lidé čekají. A nynější vedení strany zdědilo velmi neutěšený stav a mám-li být upřímný, tak jak to říct diplomaticky, abych nikoho neurazil. Není tam příliš moc originálních nápadů a myšlenek, které by nějak opravdu lidi oslovovali. A popravdě řečeno, koho vlastně dneska širší veřejnost, kterou stváří KSČM dnešních širší veřejnost zná? Je tak. To mimořádně úzký okruh. Ano, ano. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat pana Skáry, kam by podnikl 10 nejdůležitějších zahraničních cest, dejme tomu, že v prvních z těch dnech, a potom, jakých by udělal nejdůležitějších 10 kroků v úřadu prezidenta. To je vše, díky zatím, na skle. Na skle. Tak to je na dlouhé vyprávění.
Zkusím to nějak lakonicky, abych, a tím samozřejmě jenom tezovitě, abych nezablokoval čas pro ostatní posluchače. Pokud jde o cesty, tak samozřejmě, že bylo by třeba první cesta byla do Bratislavy, to se rozumí samo sebou, ale potom by to byl ping-pong východním, respektive západním i východním směrem. Byly by to metropole významných západních mocností a metropole významných východních mocností, ať se komu líbí nebo ne, a byly by to samozřejmě i metropole jaksi významných mocností třetího světa ještě jinde než východním směrem, v Latinské Americe a podobně. Takže to asi pokud je o ty cesty. A pokud je o takhle, že bych nespěchal do Bruselu, tak to se asi rozumí samo sebou. A pokud jde o priority, no tak společný jmenovatel jeden. To heslo Česká republika na prvním místě ho shrnuje v jedné větě. My jsme cizí krmelec a vazal a na co se podíváte, tak se u nás řeší ke škodě vlastní země a ve prospěch někoho cizího. Prezident nemá takové kompetence z ústavy, ze zákonů, že by mohl jaksi přes hlavu vlády měnit všecko k obrazu svému a řekl bych obrazu ku prospěchu České republiky. Nicméně úřad prezidenta u nás se těší určité přirozené autoritě od dob už Tomáše Garrigua Masaryka a ostatně i později v něm často působili lidé velmi, řekl bych, prominentní a ctihodní. A prezident může dělat jinou věc. On může se obracet k široké veřejnosti přes hlavy vládních činitelů a otevírat určitá témata, přicházet s určitými konkrétními návrhy a s oporou v široké veřejnosti, řekl bych, tlačit na vládu, aby konečně začala dělat něco jinak, než dělá doposud. A za druhé může, jakkoliv se to někomu nebude líbit, a tím jsem vlastně odpověděl z části už na před malou chvíli na tu první část otázky, on může vyvíjet diplomaci směrem k hlavám států, k hlavám jiných států. A to si tady myslím si, že ten prezident má obrovský prostor a dovedu si představit, že dnes, kdy ten svět je rozdělen názorově úplně jinak, než se nám to líčí v České televizi nebo z ústy českých ministrů, by se dala vytvářet úplně nová spojenectví napříč světem proti válečnické a driáčnické ekonomické teroristické politice vůči naší zemi. To si myslím, že by byla obrovská příležitost pro prezidenta. Tady další dotaz na tebe. Dobrý večer, pane Vladimíre. Rád bych se hosta zeptal, zdali je pravda či pomluva, že paní senátorka Zvirtek-Hamplová prohlásila, že Putin je agresor a že jako nestraníkovi by koalice s ODS nevadila. Díky za odpověď, Roman z Havířova. To netuším, ne, že bych nechtěl odpovědět, až to je samozřejmě velmi choulostivé, to nevím. Já se omlouvám se, zkusím si to někde ověřit, ale v tuto chvíli to nevím. Já taky ne. Takže jsem neslyšel paní Hamplovou, takže se k tomu nemůžu vyjadřovat. Já to neslyším, nevím taky. Takže jdeme dál. Hezký večer, pane Skálo a pane Kapale. Byli jsme s manželem na všech třech demonstracích na Václavském náměstí. Byli jsme vždy blízko pódia, ale díval jsem se často až dolů a viděl jsem, že je zaplněná i dolní část. Přesto média tvrdí, že účast je stále slabší. Já ten dojem neměl. Jak jste to viděli vy z pódia? Doporučuji silného opozičního vůdce, alá pan Reichl, který by oslovoval už parlamentní politickou opozici, aby nezůstalo jen u epizodních nevoličích asi. Společnost je rozdělená, tak na půl musíme se sjednotit s politickým pozdravem ve Valin s manželkou. Tak já jsem měl příležitost, ano, ve všech třech případech hledět na Václavské náměstí z té tribuny, která je skutečně tak vysoko, že když má člověk relativně dobrý zrak, tak může rozeznat, nakolik to Václavské náměstí je zaplněno. Mohu potvrdit, že jsem nezaznamenal, že by to byla nějaká něco si řídkého tam třeba dál směrem k Můstku a nemyslím si také, že by tam docházelo k nějakému výraznému poklesu.
dokonce specialisté i z řad bývalých třeba policistů, s nimiž jsem hovořil, kteří umí odhadnout, kolik těch lidí tam prostě je, tak tvrdí, že když je Václavské náměstí naprásknuté celé, takže se tam vejde dokonce asi 320 až 340 tisíc lidí. A to, co bylo 3. i 28. září a zřejmě tak či onak i 28. října, odhadují někde v řádu 150 tisíc a víc, jo, čili asi tak. A druhá otázka, teď se omlouvám, teď připomeň, Vladimíre, prosím, já jsem ztratil malý konit. Že by se mělo, momentiček, já tady musím, ano, doporučí ostupu, silného, že doporučuje pán silného opozičního vůdce alá pan Reichl, který by oslovoval už parlamentní politickou opozici. Jindřich Reichl očividně usiluje o to, aby jeho subjekt zvaný pro se dostal samostatně do parlamentu. Já nevím, do jaké míry je to reálné či není. Já osobně volím přesně opačnou cestu, a sice volného spojení co nejširšího spektra kolektivů i osobností, už jsem o tom dneska hovořil, které každého, kdo bude ochoten se do toho zapojit, neodmítne, nikoho neodmítne, po nikoho nebude chtít, aby se něčeho zříkal a tak dále. A s ním o tom, že touto cestou se podaří změnit těch milion plus hlasů, které zatím nenašly cestu k žádnému ze politických subjektů, z velké části prostě vtáhnou do hry, máme myslím ve volbách, a dokonce aktivizovat jako voliče i dalších několik desítek procent lidí, kteří k volbám prostě nechodí, protože ztratili jakoukoliv důvěru v politiku a v subjekty, které se tam vyskytují. A já to neříkám jako nějaký podraz vůči, budou přímý třeba vůči SPD, to ne, prostě je to tak, že ti lidé zatím nenašli cestu třeba k SPD, nenašli ani ke KSČM, a jsem přesvědčen, že až bychom dokázali propojit síly na příštím spektrem víc, takže šance, že tito lidé že půjdou k volbám a zvolí vlastenecký pol, že prostě bude větší, a dělám to s tímto čistým úmyslem. Ne proto, že bych chtěl někoho vytlačit, privatizovat jeho, vyluxovat jeho elektorát a tak dále. Takové pohnutky někdo možná má, mě jsou cizí. Dobře, jdeme na další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, já vás slyším dobře, vy mě? Já vás slyším taky velmi dobře. Já se jmenuji Ivan Holkup a za prvý chci vás oba srdečně pozdravit. Pana Skálu si představuji jako svého prezidenta vzorového. Vás bych chtěl trošku vyplísnit, protože se zbytečně lípete ve věcech, které smrdí. Zapáchají, čím více v nich lípete, tím víc to smrdí. Vykašlete se na to, nejlepší by bylo dát lidi dohromady bez ohledu na to, kdo stojí na tribuně nebo pod tribunou, jsou ty nejdůležitější pod tribunou. Tak a pana Skály bych se chtěl zeptat, jaký je jeho názor na exekuční politiku. Děkuju a budu poslouchat v rádiu. Tak já bych se nejdřív chtěl ohradit, jestli dovolíš, Josefe. Já bych se nejdříve chtěl ohradit, že se lípu v něčem, co smrdí. To za prvé, já se zabývám věcmi do hloubky a nechápu, proč bys o něčem, co se pánovi posluchačovi nelíbí, proč bych o tom neměl hovořit. Tak to jste mi jenom chtěl říct a teď prosím ty. Já možná budu působit jako nějaký naivka, ale v mém věku a po mé životní dráze snad mě z toho lidé až tak nebudou podezírat. My musíme se naučit jedné věci a tím vlastně reaguji trošku nepřímo na některou předchozích otázek. Ano, životní cesta každého z nás vedla určitým směrem a byly na ní určité milníky, kdy jsme mohli mít třeba velmi odlišné názory. Ale vracet se k tomu a hledat v tom jako překážku nějak dnešní spolupráce je velmi hloupé.
a vést včerejší války dneska je ještě hloupější. To je přesně to, co po nás chce druhá strana, abychom se rozhádali prostě navzájem. Já uvedu příklad. Do roku 38-39 na české politické scéně určité subjekty byly v těžkém klinči, těžkých prostě polemikách a sporech a přesto dokázali od roku 45 najít společnou cestu dopředu prostě po zkušenostech druhé světové války, okupace a tak dále. Já neříkám, že jsme po takto tragických zkušenostech, ale procházíme všichni taky nějakou šokovou terapii. Já jsem si zakázal komukoliv vytýkat, vyčítat, že měl třeba ještě docela nedávno úplně jiný názor na řadu věcí, než jsem měl já. Já sice cítím určitě zadosti učinit, že třeba život dává za pravdu mě a tak dále, ale rozhodně z toho nehodlám třískat kapitál a budovat zbytečně psychologické bariéry ve směru k nikomu z těch, s kým dneska je dobře táhnout za jeden provaz. Chci vyzvat všechny prostě partnery potenciální v politice, ve veřejném dění, abychom si tohle osvojili. Budeme to moc potřebovat a nenechme si tuhle šanci prostě zmařit, protože pořád se potřebujeme si vyčítat to, co bylo nedávno. Týká se to, řeknu to hodně diplomaticky, i třeba některých postojů, některých představitelů Komunistické strany Čech a Moravy. Ano, byly tam problematické věci. Když někdo dokáže dneska postupovat lépe, pro Boha buďme rádi a netřískejme mu neustále ono to, co bylo dřív. To, tak já mám naprosto stejný názor jako ty, protože my víme oba dva, že jsme v minulém režimu stáli naproti sobě, tedy na opačných stranách, ale právě proto, že nemám rád vracení se k bitvám, které už proběhly a snažím se o to, aby tady jsme šli dopředu, tak proto si velmi častým hostem a váženým hostem tady u nás v rádiu. Já si myslím, že to je názorný příklad tak, jak by to mělo vypadat. A já, Vladimíre, chci ze své strany ocenit neméně upřímnými slovy tvůj vztah ke mně prostě. Čili ano, my to máme vzájemně a myslím si, že to je dobrý příklad toho, jak to má být. Tak tady máme další telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tak můžete hovořit, jste ve vysílání. Jo, děkuji moc. Moje jméno je Milena Slíška a volám z Německa. A chci vám jenom moc, moc poděkovat za tu krásnou muziku, protože jsem ještě neslyšela, že by vám někdo řek, že tam dáváte tu nejlepší muziku v té přestávce, která vůbec může být. To je první věc. Zdravím vás, teď tam máme vás oba najednou. Já jsem chtěla jenom říct něco zajímavého z Německa. Paní Sara Wagenknecht, to je z Linke. A to znamená, že je vlastně z komunistické strany a že je druhá nejoblíbenější politička v Německu. A dnes někdo našel, tady vědec našel raka v Indonéském moři a jako poděkování pro paní Wagenknecht dal jméno tomu rakovi Sara Wagenknecht. Tak to bych chtěla vidět, jestli tohle v Čechách mohlo stát. Otázka. Dneska se ptali na ulici 18-letých, 19-letých lidí, jestli vědí, kdo je Martin Luther. Hmm. Takže všichni řekli herec, komentátor a tak dále. Známý herec, známý komentátor, nikdo nepřišel na to, kdo je Martin Luther. To je jako kdybyste u nás ptali, kdo je Jan Hus. Tak se vám chci zeptat, protože v Americe vzdělání je na nízké úrovni, jestli není možné, že někdo chce tím, že nám sem posílá jiné lidi, který nemají vlastně to vzdělání, co máme my, aby se naše vzdělání v Evropě zhoršilo. To byla moje otázka. A poslední ještě bych řekla, že dokud se nespojíme celá Evropa proti tomu, co se s náma děje, tak si myslím, že nemáme šanci. Takže vám moc krát děkuju za odpovědi. Naschledanou, pane Skálo, pane Kapal. Moc vám držím palce v obou. Děkujeme a naschledanou. Já moc děkuji taky za milá slova. No, sjednocení Evropy, zní to hezky, ale Evropa je rozdělena na ty z nás, kdo bychom rádi bránili vlastní zájmy,
a na ty, kdo jsou dosazeni do mocenských pozic, aby hájili zájmy cizí proti Evropě. Vemte si poslední příklad. Tak někdo vyhodí do povětří, teda do vody, nikoli do povětří, plynovody, které stály obrovské peníze a na nich závisí zásobování podmořské teda plynovody, na nich zásobování Evropy, včetně České republiky. A nikdo z evropských vrcholných představitelů si ani netroufne žádat důsledné vyšetření za účasti všech zúčastněných stran. Takže tady je naprosto zjevné, kdo má nakonec poslední slovo a koho se bojí. Takže si myslím, že to není třeba dál rozvádět, asi tušíte, co chci říci. A pokud je o Sáru Wagenknechtovou, tak to je žena, která navíc ještě má ženský šmrnc. Mm-hmm. To pěkná ženská. Ona je původem z velké části Peršanka v podstatě, ona není Němkyně. Má smůlu, akorát to příjmení, kdo četl romány Karla Poláčka, tak si vzpomene, že příjmení Wagenknechta má muž, který vykonává jakou práci nějakého drába, co zahání lidi do chudobince a tak dále, tak za to Sára nemůže samozřejmě. Jsem též rád, že Sára Wagenknechtová se těší takové popularitě, protože je to velká bojovnice a umí natírat německou vládu už za Merkelové i dnes velmi, velmi energicky a správně. A byla tam třetí otázka, já jsem jí pozapomněl, Vladimíre, možná mi to o tom, že lidi, mladí lidi nevědí, kdo to byl Martin Luther. Jo, jo, správně. No tak ta potíž je samozřejmě narůstající měrou i u nás. Kdo byl Jan Hus, to snad ještě lidé vědí, co chodí do škol nějakých, ale nevědí, co bylo v roce 45, v roce 68, v roce 48, v roce 18. To i maturanti mnohdy nemají tušení a když občas někdo vyrazí s kamerou do ulic a ptá se jich, tak ta žeň těch odpovědí je skutečně děsivá. A souhlasím s posluchačkou, že to není náhoda, to je prostě záměr. Tady se v podstatě opičíme po americkém školství, které produkuje spousty absolventů i dostudivných zdánlivě prostě vysokých škol s neuvěřitelně nízkým stupněm poznání, vzdělání. Já jsem s některými z těchto lidí prostě měl co dočinění i jaksi pracovně. Byli to MBA, což se u nás považuje za Master of Business Administration, což se považuje za velmi vysoký stupeň vzdělání. Ti lidé neměli tušení o dějinách vlastní země ve 20. století. Někteří z nich mě prosili, abych jim vysvětlil základní otázky, řekl bych milníky jejich dějin v 20. století. Já jsem se zpočátku domníval, že mě zkoušejí, že si to znám, pak jsem s hrůzou zjistil, že to mysleli úplně upřímně. Bohužel u nás to směřuje velmi rychle tím samým směrem a to je pro budoucnost naší země zničující. No ono, nediv se, já jsem na internetu takovou anketu u nás viděl a ti mladí narození někdy v roce 93-94, tak ani nevědí, co se stalo v roce 89 a vysokoškolský studenti, to byli to studenti pedagogické fakulty, první, druhý ročník, tak jedna z těch dam, nebo slečen, když se jí zeptali, jakým způsobem zemřel Jan Hus, tak ona řekla, že byl naražený na kůl. Strašný. Jo, takže my jdeme mílovými kroky k tomu, k té úrovni vzdělání ve Spojených státech. Přesně tak. Tak mám tady další poznámku. Dobrý večer, vážení, k tomu, jak působil Bartoš v debatě s panem Okamurou. To nebylo jako blbec. To byl úplně blbec. Asi má v hlavě to, co nosí na ní. Za starších dobrých časů by ho nepustili ani do slušných restaurací, natož do sněmovny. Měl by být předpis na oblečení a upravný zemějšek. Já měl záchvat smíchu, když zabrali, jaké měl ponožky, pruhované s duhou, prostě šašek každým coulem, píše Jirka z Pardubic. Já jsem tu besedu neviděl, ale dobře si představit, že to tak bylo. A jestli to tak skutečně bylo a všimla si toho spousta diváků, tak pro, řekl bych, prohloubení orientace
české veřejnosti o tom, kdo nám tady vládne a kam nás zavlék, a tak si myslím, že to bylo velmi užitečné. Jdeme dál, ať nezdržujeme. Dobrý večer. Jen k tomu výronu nemocného mozku v podobě dvou vlajek a zneuctěné hlavy státu. Toto jsem opravdu nečekal. Bez přehánění. Takový vrchol primitivismu na státní budově. Šok. To jsme na dně. Co patá s infantilním textem na triku a co ještě přijde? Pane Skálo, jak to vlastně bylo s časovým limitem? Jedni měli časový prostor, druhým byly nabídnuty 2 minuty, tedy těm odborníkům. Děkuji, Marian K. ze Severní Moravy. No, tam probíhají takový tlačenice hloupí, to... Mě to mrzí, já to nechci rozvířovat tady. Já stále věřím, že se nám podaří překonat ty rozpory, které bohužel hrozí docela vážnými následky pro celou tu opoziční vlnu. A pokud je o první část dotazů, tak já jsem se musel bavit, když jsem zaznamenal, že v ruských zdrojích napřed logicky se cítili pobouřeni, že ministr vnitra České republiky nechá zavěsit velký obraz prezidenta Ruské federace ve vaku pro neboštíky, ale pak si všimli z té fotografie něčeho jiného. A sice, že ten barák je v dezolátním stavu. Ano. Ministerstvo je v dezolátním stavu. Tam prostě ty okna, to je i na té fotce na dálku vidět. Res kolem těch rámů a tak dále. A my si z toho dělali legraci a říkají, no tak všude ve světě vládní budovy této úrovně bývají etalonem toho, že, jako, jo, že jsou zachovalé, že se o ně pečuje, že se neustále dbá na to, aby byly na úrovni po všech stránkách. A tady i na dálku fotka se ukazuje, že ministerstvo vnitra, jeden z nejvyšších úřadů v České republice, je v žalostném stavu, pokud je o svou údržbu a tak dále. Tak to mě pobavilo docela. Máme tady další telefon, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimire, telefonoval Žbucký, skvělý pořad, a taky zdravím Pepíka Skály, protože jsem osledoval v pátek na té demonstraci tady přes internet a byl opravdu skvělý. Pepíku, fakt to bylo velice skvělý. A jinak jako otázku nemám, protože všechno jste řekli, vše, co bylo podstatné, a akorát se vás chtěl pozdravit, a hlavně Pepíka Skály, protože už jsem ho dlouho nepozdravil. Takže všechno hezké, opatrujte se a hlavně se držme spolu. Tak jo, přeju dobrý večer a mějte se. Dobrou noc. Děkuji moc za milá slova. Člověk toho má na srdci mnohem víc, když si stoupne před náměstí Václavské nabité k prasknutí, které živě ještě reaguje tak mimořádně a dobí baterky a musí se krotit, protože člověk, když mluví bez papíru a vyzývá publikum, aby reagovalo na to, co přednáší, na to, co prosazuje, navrhuje a podobně, tak ten čas běží strašně rychle a pak vždycky člověk s hrůzou zjistí, že dostal šanci říci 1/10 toho, co měl na srdci. A to už tak je prostě. Pokud to není znát, nebo nevnímají tak lidé, kteří na tom náměstí jsou, tak to je jenom dobře. Děkuji. Další SMS-ka. Hezký večer, pane Kapale a pane Skálo. Jak je možné, že ještě není ve vazbě Ursula von der Leyen? Díky za odpověď, píše Mirek z Mochova. Tak ona je vyšetřovaná, ano, za korupci. Ano, za velkou korupci. Já si myslím, že podobných případů kolem sebe vidíme i na české scéně politické. Tady došlo v posledních týdnech k skutkům, pro něž český právní řád a jmenovitě i trestní zákoník tak si pamatuje s docela pregnantními formulacemi i konkrétními sazbami. Jo, jako schvalovat úkladnou vraždu, hecovat do útočné války a podobně. Mm-hmm. To jsou velmi vážné prohřešky. Tak uvidíme, zda se k tomu třeba justice vrátí. Zatím to je o mocenské přesilovce, ale ta se může poměrně rychle zvrátit v něco jiného, tak uvidíme. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, já vás moc zdravím, obdivuji vaši práci, zdravím pana Skálu, moc si vás vážím. Nicméně, co se týká dnešní situace,
Já bych tomu řekl jednu věc. Já nechápu, proč se při těch všech aktivitách té vlastenecké scény nepřidáte k panu Vrábelovi, který tady opravdu rozjel tady tu vlnu těch demonstrací, proč se tříští ty síly, proč ty politické drobné strany si každý vědou svoju válku, každý chce něco pro sebe udělat, nový iniciativy. Proč se nesjednotíte, nepřidáte se k němu? Protože jinak ničeho nedosáhnete. Protože zas to bude rozdrobený, tak jak se pětikoalice sloučila. Proč se nesloučí všechna ta opozice? Proč si každý hledá zase svoji vlastní nějakou malou cestu? Drolí se to úplně stejně. To, co se tady dneska děje, to, že tady vznikla strana PRO, která má úplně novou věc, že má opravdu vládu těch odborníků, to tady nikdo nebylo. Že tady se nepolitikaří, ale jde se opravdu po těch odbornost, že se to slučuje a pan Vrábel, když se ho poslechnete, je tam na YouTube spousty videí, je to mnoho času, si to všechno poslechnout od už počátku války na Ukrajině, od února, ale on tam vysvětluje všechny ty věci, Great Reset, všechno ostatní, co na to navazuje. Ale řekněte mě, která politická strana, včetně SPD, kdo mluvil někdy o Great Resetu, kteří už dneska všichni víme, že se to děje, že se všichni dostaneme totálně do háje, ale nikdo o tom nemluvil. Přitom je ta věc, která už se tady odehrává desítky let, se plánuje, ale nikdo o tom neví. A jediný, kdo o tom začal mluvit, byl pan Vrábel. A dobře, dobře, aby prostě už máme málo času, my vám na to odpovíme, samozřejmě, ano? Chápu. Buďte hodný, buďte hodný. A zdraví vám se ještě jednou a děkuju. Tak já osobně s Láďou Vrábelem nemám žádný konflikt, to za prvé. Za druhé, on sám o sobě říká, že do politiky cestou politických stran a podobně vstupovat nehodlá. Že on se hodlá omezit výlučně na občanskou iniciativu a odpor. Toho cituji, on to řekl mnohokrát. Za třetí, není pravda, že by Jindra Reichl jaksi kolem sebe shromáždil všechny odborníky, to teda pardon. A za čtvrté, já nejsem nepřátelský vůči tomu nijak. Já prostě pozoruju, co dělám, tak respektuju a máme jakýsi vzájemný respekt, připustme. A za čtvrté, zásadně nemohu souhlasit s tím, že o Great Resetu mluvil pouze Láďa Vrábel. Já o něm mluvím půl druhého roku v simultánkách u Petra Bureše i v besedách s Petrem Burešem a jednak sám, nebo u Petra Bureše, a jednak s takovými giganty, jako je profesor Staněk, jako je Honza Kembel a další. Čili možná, že posluchači unikla tahle součást, řekl bych, opoziční mediální scény, ale může to snadno dohledat v archivu Petr Bureš TV. Tak já bych k tomu dodal, že pán zřejmě žil na jiné planetě a nikoho jiného než pana Vrábela nezná, protože o Velkém resetu hovoří kromě Svobodného rádia, který jsme byli jedni z prvních, kteří o tom vůbec hovořili, nazývali nás tedy konspirátory, tak o tom hovoří většina poslanců SPD, včetně Tomia Okamury, tak o tom Great Resetu a o tom nebezpečí a o tom greténismu hovoří od samého počátku. Takže pán to zřejmě nesledoval nebo nechce sledovat, protože to tady už bylo hodně dlouho, to za prvé a za druhé. K tomu Great Resetu se vyjadřovali skuteční odborníci a ne lidé, kteří si to přešetli jenom někde na internetu. Takže to tady pán křivdil spoustě lidí, protože my jsme spolu o tom Great Resetu s Josefem mluvili hned ze začátku několikrát, že? Ano, souhlasím, já jsem mal, vidíš to, ještě jsi mi to připomněl. A i v tvém vysílání jsme o tom hovořili, souhlasím, ano. Takže za prvé a za druhý, proč se nepřidáme k Vrábelovi? Víte, já mám nedůvěru k lidem, kteří žijí jinde a přijedou na demonstraci v den konání té demonstrace a okamžitě po ní zase odjíždějí mimo Evropskou unii. Takovýto lidé
nemají moji důvěru. A to tvrdím už aspoň 40 let od 68. roku, že lidé, kteří utekli a nemuseli, tak že byli podle mě zbabělci, protože ti, kteří opravdu něco chtěli dělat, tak zůstali a bojovali za to, aby jsme se tady měli dobře. Takže ono je velmi snadné přijet na demonstraci ze Srbska a po demonstraci opět zase odjet do Srbska. Tak. Já jenom krátce, Vláďo, nechci zdržovat už. Já si myslím, že ti dva kluci, byť jsou teď v nějaké rozmíšce, dokázali opravdu převratnou věc, že kdo předtím na bázi vlastenecké dokázal zaplnit Václavské náměstí? Klobouk až zemi. Ano, s tím souhlasím. To je gigantický výkon a můžeme se pak zabývat tím či o ním, ale tohle jim nikdo nikdy už neupře a já vždycky si za to budu vážit. A pak jsou samozřejmě věci, o kterých můžeme diskutovat, ale tohle byl průlom. Nedopustme, aby přišel vníveč. Asi tak. Já mám velké výhrady panu Vrábelovi, protože on dělá některé věci, s kterými zásadně nesouhlasím, ale na druhou stranu vždycky říkám, že udělal něco, co se tady od listopadu nepovedlo, a to je naplnil, v podstatě třikrát naplnil Václavské náměstí. Jo? Takže ano, on to naplnil, ono k tomu nahrála, taky nazrála k tomu doba, tam bylo od těch kluků, tam bylo velice dobré načasování a já mu za to vždycky vzdával hold, to jako říkám taky. No, ale nebudeme se už tím zabývat, protože je to zbytečné. Tady máme 9:00, budeme mu poslední dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a Skálo. Držím pěstí panu Skálovi, aby mu kandidatura na prezidenta vyšla. Byl by úžasný prezident, vzdělaný, slušný a dobře vypadající muž. To je přesně prezident, kterého potřebuje naše vlast. Díky vám, pánové, si rozšiřuj obzory. Právě čtu knihu pana Šifrina Bůh synergie. Moc vám oběma za vše děkuji. Držte se, vlastenci. Eva Sedláčková z Karlových Var. Veliké díky, blíží se 21. hodina, nebudu to roztahovat. Já chci závěru říct, že ať už to dopadne jakkoliv s prezidentskou volbou, půjdeme dál a budeme sjednocovat vlasteneckou frontu, vlastenecké síly tak, abychom nakonec všechny ty, kdo naší zemi škodí, přečíslili, vytlačili je tam, kam si zaslouží a obrátili vývoj v České republice žádoucím směrem. Pokud se podaří dosáhnout i toho, že se budu moct utkat před prvním kolem prezidentských voleb v těch velkých debatách, budu rád, dneska tady padly určité náměty, co by tomu mohlo pomoci. Kéž by se to podařilo, jsem připraven do těch cetů jít. A slibuji i všem posluchačům tvého rádia, Vladimíre, že se poperu i jejich jménem. Děkujeme. A to byla závěrečná slova Josefa Skály. Já ti taky, Pepo, přeju, aby ti tam ty došly všechny ty podpisy, protože ta debata v té televizi těch kandidátů bude velice zajímavá, tak bych byl rád, kdyby sám nechyběl. Takže to je ode mne dneška všechno. A my počkáme do toho 8. No a potom asi koncem listopadu bychom si tady zhodnotili celou tu tvoji kandidaturu. Co ty na to? Děkuji moc a já věřím, že si popovídáme i o tom, jak se vyvíjí nějaké formování stabilnějšího zázemí té vlastenecké fronty, té mimo parlamentní opozice především. Ano, to bychom mohli, ale tento pořad... Skvělého hesla Česká republika na prvním místě. Tento pořad byl o tvé kandidatuře. Tomu byl věnován. Děkuji moc. Takže všechno nejbližší ti přejeme. Já myslím, že i za naše posluchače. A teď už dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a já jenom tady musím upozornit, že zítra od 19 hodin bude na Svobodném rádiu na studiu Beta vystupovat opět pan Vladimír Štěpán. Takže ten dotaz, který tady byl, jak to bylo s těmi 2 minutami, tak ten vám zodpoví pan Štěpán jistě velice rád. Zítra od 19 hodin se už moc těším na dalšího skvělého hosta, pana odborníka na energetiku Vladimíra Štěpána.
Ode mne je to vše a přeji dobrou noc.